Takže čus, Gardus, vítám vás u dalšího videa nebo prvního videa ze Steel of Brainrot. V dnešním videu určitě někdo z vás hraje Steel of Brainrot a někdy chtěl něco vytradit. A určitě někdo dostal scam. Takže teďka vám řeknu tipy, co nikdy nedělat, když chcete tradit ve Steel of Brainrot. Nikdy, kamo, fakt nikdy nechoď od toho týpka soukromák, nebo nechoď first, protože mu stačí udělat toto. On ti vezme tvého brainrota a může udělat, prostě tě bloknout. Takže tohle nikdy nedělejte. Za druhé, když už chcete trade, tak jděte na svůj PS a nechoďte first prostě. Prostě nechoďte first. Jinak jste fakt v háji. OK. Poslední tip. Jestli jste scammer a chcete někoho prostě okrást, protože se to jmenuje Steel a Brainrot, tak když ho okradete a začne vám psát jako, že já to věděl, že jsi scammer, tak řekni, jmenuje se to Steel a Brainrot, bro. Takže můžeš si za to sám, protože to se jmenuje prostě krať brainroty, ne traduj brainroty. OK, tohle by pro mě byly všechny tipy, hlavně nechoďte fakt first a nechoďte na jeho soukromák, jinak jste v háji. Protože už jsem několikrát šel first, když jsem začínala ze Steel Brainrot, tak mě scamli nebo okradli, protože není to prostě scam, když se to jmenuje Steel of Brainrot. Prostě mě o Las Vagita Saturnitas a ještě mě scamli okradli, o 2 moje Lost Comby. Dobré, tohle by bylo asi pro dnešní video všechno. Jak si pořídím kameru a mikrofon, sluchátka a další blbosti, tak bude víc videí tady z Roblox Let's Play. Dobře, já se s váma loučím, čus.